Ahoj, vítáme vás u dalšího speciálního videa. Co, myslíš, že bude obsah? Ne, kde pak obsah. Dámy na kole, zase o kole. A dneska nás čeká jedna opravdu velká novinka. Pokaždé, když nějaký výrobce představuje novou generaci kol, je to velká událost. A když je to navíc takový gigant, jakým je Trek, tak je to událost, kterou zajímá celý cyklistický svět. A my samozřejmě u toho nesmíme chybět. První generace eMondy, kterou si můžete prohlédnout zde, pamatuje výkony ještě Lance Armstronga, tedy dobu mechanickou. Od té doby se vývoj posunul o kus dál a tak nová eMonda musí splňovat požadavky dnešní aeroelektrohydraulické doby. No a tady ji máme. Rám SLR je vyroben z nového karbonu OCLV 800, který je opět o něco lehčí a tuší. Váží necelých 700 gramů. Oproti předchůdkyni má hranatější profily a působí už na první pohled hodně ostrým dojmem. Konstruktéři využili zkušeností s modelem Marone a integrovali veškeré vedení do řídítek a rámu. Vše je tedy aero, čisté a elegantní. My jsme dostali k prvnímu seznámení opravdový top. Výš a dráž už to nejde. Model SLR 9 E-Tab je vybaven bezdrátovým řezením SRAM RED 2x12 s integrovaným wattmetrem, novými karbonovými koly Aeolus RSL 37 a příplatkovou barvou Project One. Těchto necelých 7 kg materiálu přijde na cca 320 000 korun. Není však třeba házet flintu do žita. Nejlevnější model na rámu SLR pořídíte už za necelých 170 000 korun. A pro koho je moc i tahle cena? Může sáhnout po levnější specifikaci SL, která je z osvědčeného karbonu 500 a začíná modelem SL5, který je o 100 000 levnější. Tak to by bylo krátké představení a teď už se zeptáme naší zkušené slnčářky a hlavně majitelky staršího modelu eMonda, jak si jezdilo na téhle horké novince. Jaký to bylo? Bylo to naprosto vzrušující a vlastně vzrušující bylo pro mě i čekání, když jsme se dozvěděli, že tenhle skvost budeme moc testovat. A pro mě osobně samozřejmě to bylo hodně takový napjatý, protože jsem se těšila na to porovnání, protože si moc dobře pamatuju ty první kilometry, který jsem si užívala s mojí eMondou, kterou mám už, tuším, že 7 let. A ona tenkrát taky patřila k tomu nejlepšímu, co Trek nabízel, akorát byla celá mechanická a měla rávkový brzdy, mechanické řazení. Nicméně prostě byla a je tak fantastická, byla tak fantastická, že jsem ji doteďka nevyměnila, i když výrobci čím dál tím víc preferují i silničky s kotoučovkama. A samotné pocity, ta jízda, no to je nezapomenutelná, to prostě, já věřím, že ještě za 14 dní, protože teď ten model, který je tady, bude putovat po testerech a po médiích, takže za 14 dní ještě se k nám dostane a užiju si s ní trochu víc než jeden den. Těžko vybrat, co pochválit dřív. Povedlo se spojit aerodynamiku s lehkým vrchařským speciálem, který je tuhý a očekává vaši dravou agresivní jízdu. Kolo je připravené přenést veškerý výkon vašich nohou na asfalt a může ho být libovolné množství. Jak je u Treku pravidlem, kolo padne do ruky po pár šlápnutích, je ovladatelné a po pár zatáčkách jste prostě v sedle svého kola. Mě překvapila i řídítka, ze kterých jsem měla trochu obavy, ale byly výborný, stejně jako ostatní komponenty Bontrager. No a bezdrát od SRAMu, tak to je skvělá volba. Hodně probírané téma je váha a ta v případě této eMondy pokořila magickou sedmičku, byť na limit UCI nedosahla. I tak se jedná o jedno z nejlehčích kol na kotoučových brzdách. Kotoučovky prostě přidali kolům zhruba 500 gramů, kterých se výrobci zatím nedokázali zbavit. Moje starší královna eMonda váží 6 kilo, ale tahle nová, ta ve mně zanechala hodně intenzivní dojem. Že by přece jen přišla výměna. Tak to by bylo pro dnešní video všechno. My se samozřejmě těšíme, až tuhletu krásku dostaneme na delší čas a budeme jí moc pořádně projet. A my se na vás budeme těšit zase příště. Tak ahoj! Ahoj!